Takže, dobrý den. Dovolte mi, abych přivítal Jirku s Honzou v podstatě, a což jsou teda naši studenti, i mý studenti, co je super. Tak a oni by vám teda rádi řekli něco o svých ženách, které už dlouhou dobu pracují, že jo? A pochopí se novými věcmi. Pojďte dál, pojďte dál. No, ty to přichází opět. Opatrně kolem toho. Tadyjde. Tak, a oni vám popovídají něco o tom, jak vyvíjeli svoji hru, a určitě by jim o tom spoustu dokázal na ně, tak bych to jim předávám slovo a dívám. Takže krásný dobrý den, jak už tady bylo řečeno, já jsem Jirka, já jsem tady dneska s kolegou Honzou. My jsme herní vývojáři ze studia Perun Creative a momentálně pracujeme na hře obou Tapfly. A teď bych vám ukázat, co se za takovou hrou po technické stránce může skrývat. Nejprve pár slov k tomu, kdo vlastně jsme. Jak už jsem říkal, jsme tedy herní vývojářské studio Perun Creative, které bylo oficiálně založeno v roce 2017, avšak na projektu nebo na samotné hře pracujeme již od prosince 2015. Nejsme žádná velká firma, v podstatě, když se počítají stálí zaměstnanci, externisti, brigádníci, tak to číslo se pohybuje v průběhu vývoje kolem těch 10 lidí. A za tu dobu jsme už vystřídali nebo navštívili spoustu herních konferencí a výstav. Byli jsme v německém Gamescomu, v bratislavském Instroconu nebo na pražském GDSku. Jak můžete vidět, nesedíme pořád za počítačem, občas taky chodíme ven, když potřebujeme natočit nějaký vývojářský deníček nebo něco takového, takže občas musíme stát u těch počítačů, není to moc časté. Takže abychom si vůbec řekli, že jo, říkali jsme tady děláme nějakou hru, tak vůbec představím, o jakou hru se jedná. Je to vlastně City Survival RPGčko, je to z městského prostředí. To prostředí je inspirované Prahou, Olomoucí, Ostravou, říkáme tomu Praslav, aby jsme byli univerzální. A v té hře vlastně hrajete za bezdomovce a snažíte se přežít. To znamená, že vybíráte popelnice, snažíte se žebrat, seznámete se s ostatními bezdomovci, budete nějaký vztah, můžete hrát různé minihry, okrádat. Teďka nově tam plánujeme, že tam i v konotaci se budete moc prostě nějaký kombat systém, takový menší. A snažíte se přežít. Je to online, je to kooperace 4 hráčů, můžete tam hrát 4 hráči, to znamená jeden server a 3 si můžou připojit. A v současné době jsme v akcesu na Steamu, ale plánujeme, ještě uvidíme, jak to dopadne, plánujeme i na Xbox a PS4, ale to je takový hodně vzdálený plán. Vůbec potřebuji nejdřív dokončit tu PC verzi a pak až se můžeme rozdělat. Teďka pár screenů ze hry. Tady může být nějaký inventář, tady nějakou žebrací minihru. Dále tady jsou asi konverzace, zápisy v diáři. Pak samozřejmě máme tam taky, že tam můžete budovat svůj vlastní přístřešek, to znamená, že máte nějaké 3 místa, kde můžete stavit svůj vlastní přístřešek, můžete tam dát různé krabice, kartony, různé takové homemade věci, které prostě jsou občas šílené, že designéři si na tom dost vyhrajou. Můžete tam mít i vlastní psa, to nějakého questu dostanete psa, to můžete trénovat, můžete aportovat a tak dále. Samozřejmě tady uvidíte, jak bezdomovec utíká před policajtama. Můžete se dostat do vězení, to znamená, že jste nějakou minutu, 2 minuty ve vězení, sníží se vám morálka a prostě tam nemůžete nic dělat, takže to je takový váš test. No, nyní už se dostáváme pomaličku pod tu pokličku, to se skrývá za to hrou po technické stránce. Nyní nejdřív nějaké obecné informace, kterou v podstatě vyvíjíme na herním engineu Unity. Aktuálně používáme verzi 2018.4, to znamená tu LTS-kovou verzi. S tím, že když vývoj už probíhal od roku 2015, tak jsme začínali na Unity 5C a průběžně jsme se snažili udržet krok s vývojem toho samotného engineu. Ale tahle verze, ta 2018, ta už je finální, s tou budeme už vydávat tu do
finální verze nové tabulky. Co se týče programování, tak hru píšeme v jazyku C#. Je to opravdu rozsáhlá hra, momentálně nějaký codebase, je přes nějakých 130 000 řádků kódu, to znamená jako opravdu masivní kód, s tím, že těch 130 000 řádků není jenom samotná hra, nebo ten projekt v engineu, samotná hra má nějakých 90 000 řádků a zbytek připadá na nějaké různé naše nástroje, jo, nástroje na psaní konverzací, questů, ladící nástroje, na vytváření charakterů, kdy se skládá souhlečku nějaké postavy a tak dále. Takže dále bych se posunul nějaké mladění, to znamená, s tím máte nějakou hru a snažíte se tam upravit různé parametry. U nás to znamená, že tam máte parametry toho, jak hráč mrzne, jak se mu ubírá morálka pravidelně, jak třeba i smrádne, protože tam máte smradoměr. Když mu smrdíte, tak se s váma prostě nebaví ty NPCčka, takže prostě určuje celou obtížnost hry. To znamená, že to fakt obsahuje těch 400 parametrů, jak jste byli před těma dvěma rokama. Na 15 let to mělo jenom 100 parametrů, takže 4x tolik. Jsem zase přidal za tu dobu. A celé toto zároveň je komplexní nastavování. To znamená, že máme obrovský nějaký jeden konfig, kde prostě každá property znamená nějakou jednu vlastnost. A samozřejmě tady to je nejenom jeden soubor, je tam si další soubory, protože zase potřebujete jinak odladit hru na začátku hry, to znamená, ať tam všichni neumírají. A zároveň, ať zase všichni nejsou už po 30. dnu, ať si řeknu, že to vlastně není moc jednoduché. Tak samozřejmě máte nějaké konfigurační soubory, tady si zopovím pár otázek, jak synchronizovat tyto soubory, jak se notit nastavení všech designérů, to znamená, jsou dva designéři, nebo aj my můžeme brát jako designéry a všichni to potřebují mít jednotné. Zároveň, jak se vypořádá s rozšiřováním, to znamená, že prostě, že předtím ten konfig měl 100 parametrů, pak jsme si něco přidali, má 120 parametrů, aby zároveň to, co už v těch 100 ten designér nastavil, aby se mu to nesmazalo. A akorát se to rozšiřovalo a to, jak jsem říkal, to vybalancování hry, ať je ta hra hratelná. Tak samozřejmě konfigurační soubory, nebo to nastavit. Programátoři to je v pohodě. Máte tam nějaké unity, je tam verzování, ten projekt, nemusíte vůbec nic řešit. Designéři to už je tak trošku problém, protože designéři jsou samozřejmě nejlépe ladit tu hru přímo v buildu, to znamená, že dostanou nějaký build, nějaký exe ze Steamu a tam to chcou ladit. Plus potřebuje vždycky aktuální ten config a nejlépe, ať to mají synchronizované všechno. Takže i používání Gitu a designéři jsou takový, nemají takové technické stránky, třeba nemůžu používat Git. A tady toto všechno mě musíte pomalu naučit, takže jako už ještě po dvou letech mám občas problém, to jsou nějaké konflikty. Tak samozřejmě, co s ním mám? Tak nejlepší, co máte, tak máte nějaký ten exe soubor, k tomu přidáte nějaký texták a v podstatě to můžete ladit tu hru, zapnete tam už to ladit. Jenže když už se zase problém, když máte ten exe, máte ten texták, tak to není synchronizované. Takže nejlépe dáte všechno na Git, všechny ty konfigy, item databázy, konverzace, questy, všechno to, co potřebuje ten designer, dáte na Git, synchronizovat. A pak akorát nějakým path configem nebo configem má jenom ty přístupy k těm gitovským souborům, tak to už potom spolupracuje se hrou. To znamená, že něco nastavené v Unity, potom se to dá s tím konfiguračním souborem a je to finálně nastavené. Takže zapneme hru, máme už nějak nastavenou, nějak tam designer si řekne, že umírá, neumírá, zjednoduší to, stěží to. No jenže, když už je ve hře, tak to potřebuje nějak ladit. Má třeba potřebuje nastavit nějak život, potřebuje nastavit celkově jak se ten svět chová, nějaký skill potřebuje nastavit a tak dále. To znamená, že tam udělali další cheat konzoly. To znamená konzole, kde píšete nějaké příkazy. Je tam příkazy nastavování času, parametrů. Nastavení, že můžete být Hulk, víte, jak tam je ten obrovský pán. A zase tadyhle komplikované používání, když to pořád nevyužíváte, tak už nevíte, ty příkazy vypadají. To znamená, že jsme zase dali další krok, kde jsme udělali přímo v GUIčku nastavování celé té postavy. To znamená, že tam jsou 10-15 oken, jsou tam jaké má questy, jak jsou různě nastavený ten svět, jaké má itemy, prostě všechno, co tam může chtít nastavit, tak to si může nastavit a v podstatě každý designer si to může
designovat přesně ty okna, jak chce, co chce zobrazit, co nechce zobrazit. A tady tím to může v podstatě simulovat jakoukoliv pozici, jak potřebuje vždycky zakládnový save a tak dále. Tak to z takových těch konfiguračních věcí a takových těch textů by bylo všechno. Teďka se podívám něco lépe koukatelného na grafiku tady od Jirky. Já jsem se dostal na ty grafice, tak bych se chtěl zeptat, kdo z vás má nějakou zkušenost s grafikou, ať už tady z Báňské, nebo prostě někde doma jste se něco zkoušeli, u vás je. Tak zhruba taková funka. Dobře, tak no, zatím jsem mluvil, některé věci možná nebudou úplně tak srozumitelné nebo hned zjevné. Nejprve ale nějaké požadavky, které jsme si vytýčili, aby ta naše hra po grafické stránce jako splňovala nebo nabízela. My jsme věděli, že chceme otevřený svět, to znamená, aby všechno, veškerá grafika byla pospojitá, dalo se všude chodit, nebyly tam žádné načítací obrazovky, aby se nám ten svět odehrával v městském prostředí, který vychází v podstatě z českých reálií. Dále jsme chtěli klást důraz na realističnost, aby v podstatě ta grafika nebo ten vizuál co nejvíc odpovídal v realitě. No a tam z designu, taky tam byl další požadavek, aby se nám střídal den a noc, to znamená nějaký denní cyklus, který byl ještě umocněn tím, že jsme chtěli, aby nám z podzimu ta hra postupně přišla do zimy. Tím se pojí taky, že tam máme proměnlivé počasí, to znamená, že prší, pak fouká se mi vítr, může být mlha, může být polojasno, může být bouřka, může sněžit a tak dále. Tím, že v podstatě pro tu naši hru jsme potřebovali velké množství unikátní grafiky, tak v podstatě spoustu těch věcí, no, třetí většinu té grafiky jsme si museli vytvořit sami. Používali jsme klasickou ruční metodu, výrobu grafiky nepoužívali jsme žádné procedurální metody nebo něco takového. Kdy ta ruční tvorba v podstatě začíná tak, že grafici vyrazí na tzv. Texture hunt, to znamená, že vyrazí do terénu s foťákem a fotí všechno, co je kolem. Jo, to má schody, chodníky, fasády, dveře, prostě všechno, co potřebovalo, aby se dře bylo, tak to se nafotí. Ty fotky se potom následně zpracují do textur, což je tam ten obrázek vlevo, tady vypadá nějaká textura třeba baráku, která se potom namapuje na topologii nějakého 3D modelu a v kombinaci té textury a toho modelu nám vznikne potom takový krásný baráček. Abychom docílili té realističnosti, to znamená toho, aby ta která vypadala co nejlépe, tak využíváme tzv. Vývěrkový výstup, což pro ty, co neví, tak je to jakási snaha o to simulovat fyzické, nebo reálné fyzické vlastnosti materiálu. Abych to uvedl na nějakém příkladu, tak jedná se, když máte třeba dřevo a železo, a na oba tyto materiály si posvítíte nějakým světlem, tak to dřevo vám bude úplně jiným způsobem odrážet světlo, než třeba to železo. Jo? No, s tím se pojí, že v podstatě potom musíte vytvořit, no, mít na to speciální shadery, neboli prostě nějaký kód pro tu grafickou kartu, aby ona věděla, jak ty textury má vykreslovat, jak to má nasvítit a tak dále. S tím, že my používáme velkou paletu shaderů, máme dynamické shadery, které slouží k tomu, aby když máme nějaký povrch a teď tam sníží, aby se na té geometrii vytvořil prostě sníh, nebo když prší, aby nám tam vznikaly kalůže, v těch kalůžích vznikaly kapky vody, jo, a tak dále. Pak tam máme nějaké šedry pro charaktery, různé efekty, vegetační šedry, to znamená nějaké stromy, tráva a tak dále. Tady pak můžete vidět, jak takové šedry vypadají v praxi. V podstatě oba obrázky jsou úplně ze stejné scény, jsou tam stejné textury, stejné modely, stejné nasvícení. Jediné, v čem se to liší, je v podstatě nějaký parametr zasněžení, kdy potom ten shader úplně zcela změní vizuál té scény na základě v podstatě jednoho parametru. Jo, můžete vidět, prostě všechno je zasněžené, stromů padaly listy a tak dále. Teď něco možná pro ty z vás, kteří už mají nějakou zkušenou grafikou, asi víte, že v podstatě ladit nebo vybagovat grafiku nebo přesně řečeno ty shadery, je značně náročné, protože na rozdíl od klasického kódu, který si píšete pro počítač, si tam nemůžete prostě debugnout nějakou hodnotu nebo si tam dát breakpoint. Všechno to musíte nějak si zobrazit v rámci toho, jak ta grafika to vykresluje. No a abychom to nějak mohli odladit, tak používáme v zásadě dva nástroje. Ten první z nich, to je ten vlevo,
ten je, to se jmenuje RenderDog, má přímo integraci do Unity a co on dělá, takže si vezmete nějaký snapshot nějaké scény nebo toho, co se zrovna vykresluje a pak si můžete postupně projít instrukci po instrukci, co se vykreslovalo, jak to vypadalo ve těch sejdu, ve fragment shapeu, jak vypadaly jednotlivé buffery a tak dále. No a druhý nástroj, který používáme, tak ten je v podstatě nativní nějaké debugovací nástroje, který má v sobě zabudovaný DirectX 11 a výš. A v něm si to pak můžete projet krok po kroku ty jednotlivé shadery. Dále s tou realističností se pojí v podstatě nasvícení, nebo obecně to, jak je ta scéna nasvícená. V té prostačové grafice to světlo hraje dominantní roli, protože není si tak důležité, jak ta textura vypadá nebo tak, ale jak ji nasvítíte, jak to pak celé vypadá. Což my na to světlo v podstatě používáme semi-real-time globální iluminaci společně s Lightproby. Ta globální iluminace, to je v podstatě, nebo jedná se o to, že když máte světlo a nasvítíte si nějaký barák, tak vám to hodí stín. No, ale už vám to prostě neřeší nějak, jak se to světlo šíří tím prostorem, nebo vám to neřeší takzvané ty nepřímé nasvícení, nepřímé stíny a tak dále. Používají se na to různé techniky v tom real timeu, aby to běželo co nejrychleji a nežralo to moc výkonu. Unity má v podstatě takovou metodu, kdy pro statickou biometrii, to znamená pro budovy, které se třeba nehybou v prostoru a tak dále, si předpočítá, jak se to světlo v tom prostoru bude šířit. Jo? A když potom zapnete tu hru a různě měníte parametry světla, jeho pozici, barvu a tak dále, tak už prostě už ví, jak vypadá ta scéna, jak je ta geometrie a už se dokáže tak dopočítat ty nepřímé nasvícení a ty nepřímé světla. S tím, že ale, jak jsem říkal, Unity to má pouze pro statickou geometrii. Když máte nějaký dynamický objekt, ať už třeba pohybující se hráč, jo, nebo nějaké NPCčka a tak podobně, tak chcete taky, aby prostě byly nasvícení korektně, stejně jak ty statické objekty. No, tak na to se používá technika, která je taky opět nativně zabudovaná v Unity. Jedná se o takzvané Lightprobes, kdy jsou to jakési body, jako series harmonika, která v podstatě ty body rozmístíte po celé mapě, jsou jich tisíce a v podstatě ten bod, jeden si uchovává tu statickou hodnotu, statické normální iluminace v tom daném místě, no a když pak je v tom prostoru nějaký dynamický objekt, tak na základě těch nejbližších bodů se zinterpoluje, jak aby tam zhruba měla být ta hodnota nasvícení a díky tomu ty dynamické objekty můžou přijímat to dynamickost. Tu globální iluminaci. Dále pak používáme takzvané volumetrické světla, což je v podstatě efekt, kdy v podstatě přidáte světlu nějaký objem, nějaký ten volum, to znamená, jsou vidět ty jednotlivé paprsky toho světla, vidíte, jak se to světlo šíří prostorem. Zatím to nemáme na všech světlech, máme to na baterkách, na slunci, na světle od barelu, ale nemáme to ještě třeba například na polučním osvětlení nebo tak podobně. To čeká se, jak to podaří víc optimalizovat, abychom to měli dát právě na všechny světla. A v druhé nasvícení jsou takzvané reflection points, což tomu, když v podstatě máte nějakou plochu, které čekáte vysokou odrazivost, jo, například to okno, čekáte, že když si ho nasvítíte a podíváte se na něj s kamerou, tak očekáváte, že v tom okně bude vidět odraz toho okolí v té budovy. Což vzhledem k tomu, jak funguje prostě počítačová grafika, není tak jednoduché. Používají se na to různé metody, jak tohle efektu docílit. Unity na to používá takzvané reflection probes, což je v podstatě jakoby předpečné nějaká serisa textura, kdy potom nějaká ta odrazivá plocha si jenom vezme, nebo samplne v podstatě jakoby texturu vůči nějakému vektoru, který směřuje to okno a díky tomu si tam můžete zobrazit ten odraz. Ale problém tady s tímto přístupem je ten, že jak je to předpečené, tak už to nerespektuje nějaké ty dynamické změny, které třeba my máme v té hře. Třeba když nám tam zasněží se ten prostor, jo, nebo když se zatáhne obloha, nebo když se změní denní doba, tak to všechno v tom odrazu by se to nepromítlo.
tak abychom to nemuseli všechno prostě nějak počítat v záchodu, tak udělá takovou, trošku jsme si to ohli ten systém, kdy v podstatě tu reflection proud máme umístěnou do nějakého fiktivně vypadajícího místa, které kopíruje to město, tam to kopíruje ty dynamické změny, průběžně se to aktualizuje a v podstatě potom na těch odrazech to vypadá fakt jako pěkně, když to jako nesedí, je to v podstatě fake. Jo, když by se hráč podíval přímo na okno a začal si zkoumat tu geometrii nebo tu scénu kolem toho baráku, tak zjistí, že ten odraz vlastně nesedí, ale na to, že když hráč proti tím světem a aby to nějaký dobře, tak to úplně bohatě stačí. Tak, teď jenom pár slov optimalizaci té grafiky, tím, že je to otevřený svět a má tam velké množství náročného vykreslování, tak musíme používat celou řadu optimalizačních metod. Jedna z nich je v podstatě streamování textur. A jedná se o to, že když jo, třeba v našem případu máme desítky gigabajtů textur, když máte prostě desítky gigabajtů textur, tak to se vám nemůže vlézt do paměti té grafické karty. Používají se na to různé techniky, my používáme na to streamování textur, které bohužel v Unity není přímo nativně, museli jsme si koupit nějaké řešení, které už někdo udělal. Před náma, nejdřív jsme používali jedno streamování, které využívalo midmapy, ale to nám úplně nestačilo, byly tam různé problémy s výkonem, různé grafické artefakty a tak dále. Později jsme tady museli přijít na nějaké nadřazenější řešení od Granitu, které v podstatě to streamování řeší tak, že textury, které máte, vám rozdělí do takových dlaždic, do takových tajů, které postupně, jak se tím srdcem pohybujete, tak vzhledem vzdáleností toho objektu od kamery, tak postupně to přidává detaily a dělá to menší a menší dlaždice a funguje to skvěle, je to rychle a nemůžu se na to stěžovat. Další technika je takzvané atlasování. Jde o jakousi snahu zredukovat počet instrukcí, které se posílají na tu grafickou kartu, prostě to, aby ta grafická karta, protože ona má radši, když dostane jeden velký úkol, prostě, který si může rozparalizovat mezi všechny játra, co má, než aby prostě jste řekli tady 10 malých objektů vykreslit. No? Proto se třeba používá to atlasování, kdy vezmete několik textur a spojíte v jednu větší texturu, s tím, že my používáme 16-káčkové atlasy, což pro představu tam ten malinký obdelníček to odpovídá v nulaličku, to znamená to rozlišení té textury, kterou používáme, je opravdu masivní. Jedna taková textura má nějakých 500 MB. Další techniku, kterou používáme, je takzvaný Budim. Ten využívá, nebo ten kombinuje prvky streamování a atlasování. Ta technika se běžně by hra nepoužívala, byla určená k něčemu jinému, ale tím, že jak nám funguje streamování a pasování, tak jsme ji mohli využít. Jde v podstatě o to, že když máte ty textury zapasované, tak pořád se vám může stát, že když máte nějakou budovu, nějaký barák, tak střechu může mít jednoho texturového atlasu, fasádu z jiného a veře úplně z nějakého třetího atlasu, jo? Což v podstatě při tom vykreslování znamená, že řeknete, no, tak teďka mi vykreslí střechu, no, teďka mi vykreslí prostě fasádu a do třetíce vykreslí dveře, jo, což prostě vám zbytečně brzí ten výkon. A to jsme zredukovali nebo vyřešili tak, kdy v podstatě ty jednotlivé atlasy spojíme do jedné masivní textury, která má takový dlaždicový tvar, jo, s tím, že jak je to v tom streamování rozdělené na dlaždice, tak tam je to úplně jedno, že to je taková masivní textura. A potom, když vezmeme ten model a jeho mapování, které je klasicky od 0 do 1, tak jenom v podstatě jenom provedeme offset těch úveček vůči tomu nově vytvořenému gridu těch textů. Jo? To znamená, že potom je jedno, z kolika atlasů je ten model vlastně tvořený, v zásadě potom je to jakoby jeden model s jedním mapováním, s jedním materiálem, a stojí to v podstatě jednu vykreslovací instrukci a šetří to hodně moc výkonu. No a samozřejmě potom používáme celou řadu dalších
optimalizačních technik, ale to jsou takové ty obecně známé, takže to jsou nějaké LUDčka, to znamená snižování polykantu, vzhledem vzdálenosti objektu od kamery, vykreslování toho pouze, co kamera vidí, slučování objektů do nějakých větších celků, jo, vymajícej materiál a tak dále. Tak samozřejmě, hovoří jenom těch texturách a prostě o těch obrázcích a tak dále, ale taky to musíte tam něco hrát a musí tam být nějaký obsahový content, no, tam konverzace a tak dále. Takže museli jsme si vyvinout vlastní nástroj, protože nám začala už rychle růst ta obsahová část. Samozřejmě jsme potřebovali pracovat s překlady, protože aktuálně tam máme nějakých 330 unikátních memos na textu, což prostě je strašně velké množství, když odeberete ty duplicity, tak to je až 4x tolik. Plus je potřeba mít na jednom místě, je zbytečné mít 10-15 konvertorů, že tento převádí na to, tento převádí na to, až pak se to dostává do buildu, ale prostě nejlepší mít jeden nástroj, který savenete a máte tam všechno. A samozřejmě důvod, proč jsme si vyvinuli vlastní nástroj, je tvorba questů. Bohužel náš nástroj, který jsme používali předtím, FreeMind, to můžete vidět takové, tam jsou takové mapy, vždycky je jeden rodič a jsou několik potomků a tak se to rozvíjí, třeba to jsou konverzace. Máme tam rozvinuté konverzace, takže to jsme používali FreeMind na tvoření těch stromů, ale bohužel ten FreeMind nám nakonec stačil, takže jsme vyvinuli vlastní nástroj, že tam hovotor, takové kladíme na všechno. Děláme to v informech, v C-Sharpu a můžeme tam a všechno v podstatě se přeskoulat, konverzace, questy, můžete si tam dát celý, jak ty questy jsou poskládané za sebou, nastavování mapy, přímo v mapě nepotřebujeme akrát pozici tam dávat a že tato popolnice na této pozici má takové parametry, ale přímo designer si tam přiblíží tu mapu a řekne tuto a staví tam parametry. Plus práce s překlady, to je další pomoc, protože nepotřebujete jedno slovo, několik třeba takový příklad. OK se dá do angličtiny přeložit několika způsoby. Prostě OK, alright, fine a prostě všechny tady tyto věci. Ale kdybychom měli všechny OK, když tam třeba máme 2000 OK, tak každé OK překládat, prostě všude dávat OK, tak někdo tam napíše OK stečku, někdo normálně a bude tam strašně srovnalost těch překladech. Plus taky se tam hladí item databáze, to jsem tady minulý rok před dvěma roky přednášel a tak dále. Prostě všechno v jednom nástroji. Tady vidíte nějaké základní rozložení, jakou máme konverzaci. To znamená, že všechno to má, každá konverzace, každý archetyp má jakoby jeden layout. Pak na některé můžeme vidět, že to je diagram, to je ten strom, kde se tam různě píšou a vytví ty konverzace. A na druhé straně jsou ty properties tom daného úzlu, to znamená nějaké body trpělivosti, jakou to má barvu, jestli tam je nějaká minihra, jaké to má podmínky, odměny, to všechno tam můžeme nastavovat. A tady vidíme další nastavování třeba ve questu. Vy tam máte jeden diagram, to je diagram questu a pak tam je diagram konverzace pod tím přímo. Tam můžete nastavit i pozici, v podstatě všechno je na jednom místě a nemusíte řešit nějaké pozice, čísla a tak dále. Takže když se tady bavíme přímo, jak je složený ten diagram. Takže diagram, tady můžete vidět, že diagram je tvořený z uzlu, to znamená, že je jeden rodič a má x, y potomku. Nemůžeme to jakoby spojit zase do jednoho, dá se jenom rozvíjet dál. Samozřejmě, když se jedná o stromy, tak tam budete hodně zapojit z rekurzí, protože potřebujete prohledávat, třeba máte nějaký strom a potřebujete tam najít nějaký daný text nebo nějakou odměnu nebo podmínku cokoliv, takže budete používat rekurzy. A plus, jo, zase každý úzel má různé property, to znamená, že tam máme úzel, který je jako volba, má úplně jiné ty vlastnosti, jako reakce, nebo jak questový úzel a tak dále. Dále, když se na to podíváte, tak takový strom, to si dělat nějaké vykreslování a to je v pohodě. No i zase přijde designér, no a já tam chci drag and drop, chci tady tento čtvereček a chci upřím si úplně kam jinam. Chci vzít více čtverečků a upřím si úplně kam jinam. A ještě tam všechny zrušené čtverečky vzít, přidat tam ikonky a toto ještě nakupovat úplně do jiné konverzace, do questu a tak dále. To samozřejmě v tom FreeMind už jenom bylo, to se tam to neřešili, tam to je všechno, že to je.
ale musíte tam začít implementovat takové ty jasné věci, jako Ctrl-Z, Ctrl-Y. Vymyslet, jak udělat zpět a dopředu, prostě pro takové stromy a různé property, ještě ať to je optimalizované, ať to prostě nežere úplně všechno paměť a tak dále, plus duplikování, označování, rozbalování různých hodnot a tak dále. Takže to všechno jsme tam museli implementovat a designéři tam se vymýšleli, co chtěli. Takže když se teďka jmenu toho technického trošku pryč a jdeme se o to nevzat. Máme tam nějakých 130 archetypů, chápejte různé hobo NPCčka, street NPCčka, konverzace přes těch 330 normou stran bez těch duplicit. A máme tam komplexní konverzační systém. To znamená, že každá ta volba, reakce má nějaké podmínky, to znamená, možná třeba podmínka, když je hráč opilý, když je takový den, když třeba NPCčko je naštvané, je tam i třeba odměna, že může dostat nějaké itemy, když má item, nemá item. V podstatě tady toto všechno tam musíte nastavit a všechno tam jakoby obsahuje v té konverzaci. To znamená, když opilí, tak třeba hráč říká nějaké bla bla bla. Ani tam nemá žádný text, prostě má tam nějaký takový okolecký text. Dále, když třeba někde kradete, tak vás napadne zezadu NPCčko a chcete s vámi bavit. Takže tam i jsou force konverzace, to znamená, že to NPCčko osloví hráče. To je další věc, co jsem musel řešit. Tady vidíte nějaký příklad konverzace. V podstatě to je nějaká nabídka nějakého hobo NPC, je tam útrně a tak dále. Plus, jo, každý ten úzel má tam nějak, má ikonky, ty ikonky můžou znamenat prostě zase nastavení těch hodnot. Je jednodušší pro designera tam dát nějakou ikonku a ví, že to je domov, nebo že to je zpátky, nebo že to je ukončení konverzace, nebo že to je další téma, než tam prostě psát nějaké is following a takové věci. Prostě dát tam ikonku a je to hned na první pokus zastane. Potom tady je nějaká konverzace, myslím, že to je opíjení nějakým bezdomovcem. Tam je snad, myslím, že tady to je úplně rozdíl. Třeba 10 různých takových kroků za tebou a na konci dozvíte, jak je tajemství. Takže když se bavíme o těch podmínkách a o těch odměnách, takže máme tam 40 různých podmínek, to znamená, že můžete si představit nastavení parametrů, nebo že testování, jak je velký parametr, jaký je quest, jestli je hotový quest, v jakém přesně nodu ten quest. Prostě je tam toho fakt hodně. Můžeme taky skládat ty podmínky, to znamená, že můžeme nastavit podmínku, když je to NPCčko naštvané, nebo je opilé, nebo ještě další parametr, tak se má vybrat tato volba. Plus tím, že jo, tady toto se dalo udělat i v tom FreeMindu, protože tam byl nějaký textbox, více řádkový, kde se nastavili ty odměny a ty properties. Ale nedalo se nějak zkontrolovat, protože tam se to savelo a tam nebyla žádná kontrola. Takže tady tento nástroj nám v podstatě cokoliv, co tam ten hráč, co tam ten designer napíše, tak my můžeme zkontrolovat, že to je dobře. A když to není dobře, tak to zaře nějaký error. A pak mi píšou, proč hází error a mají tam všechno napsané, co tam se děje špatně, ale mi napíšou, pak by se mě zeptali. No, takže tím pádem to můžeme všechno kontrolovat a v podstatě, by se nám tam nemělo dostat žádný špatný kód nebo žádná špatná konverzace. Další, jak máme ty konverzace, tak každé NPCčko má nějaké body trpělivosti. To znamená, třeba v začátku je 10 bodů trpělivosti a každé to téma ubírá 10 bodů trpělivosti. Takže v podstatě nemůžete s tím NPCčkem konverzovat pořád, ale jenom po nějakou dobu. A zase, to je body trpělivosti, však co na to může být, to je prostě nějaké číslo, nějaké NPCčka. Jenže, hovo a ty insight, NPCčka, ty potřebují nějaké obnovování těch bodů, zase na základě reputace, jakou mají reputaci, tak mají velké body trpělivosti. A když se bavíme o těch skrýz NPCčkách, takové ty chodí prostě nějaká eliminace lidí po ulici, tak tím se zase ty body nastaví a pak se s nimi nedá vůbec bavit, takže po skončení té konverzace má vlastně počet těch bodů trpělivosti 0 a už to můžete řešit. Překlady. Tady jsem se trošku zmínil, takže jeden výraz má jeden překlad, to znamená, že OK bude vždycky OK. Samozřejmě existuje, že je jedno české slovo, ale má několik anglických synonymů, ale tady to jsme zavrhli, protože prostě je nejlepší to fakt kontrolovat jedna versus jedna. Další požadavek bylo, že designéři to chcou měnit přímo v tom hovoru, přímo v té konverzaci, nebo nějakého
přímo v Excelu, to znamená, že každý ten archetyp má vlastní Excel a tam to prostě vzít a změnit. A nebo v podstatě z těch všech konverzací, které máte, vygenerujete jeden Excel, kde tam jsou už unikátní věci, fakt prostě místo 400 normostrán, to má fakt jenom těch stovků normostrán, kde tam jenom to, co chybí a v podstatě se tam vyplní a pak se to vrátí zpátky, zase z toho Excelu zpátky do toho hovotoru. To znamená, že můžeme zde dělat i nějaký takový autopřeklad, tomu říkám, to znamená třeba máme tam čínštinu a v čínštině se prostě jednou přeložuje OK, jsou nějaké znaky. A když tam ten designer napíše čtyřikrát nebo třeba zpět jsou nějaké čínské znaky, nikdo to nerozumí, všichni doufáme, že to je to, co to má znamenat. A když už jednou tam to zpět, tak už nechceme zpátky zase posílat do Číny, jakože Číňanům nebo prostě jako těm lidem, co přichází do Číny, nechápu, které je tím Číňanům. Nechce nás posílat, jak se překládají toto zpět, takže v podstatě akorát klikne na tlačítko a všechny zpět se nahradí, kde to není přeložené, prostě zpět jsou ty znaky a všichni doufám, že to je dobře. Potom se tam stávají takové věci, že když tam jsou nějaké problémy, nějaké bugy, ještě když není odladěné, že prostě najednou začne mít čínština a my začínáme řešit, kde se ta čínština prostě mizí a zjistíme, že tam je nějaká špatná aktualizace a prostě musíme se zpátky vracet. Dva měsíce staré překlady s čínštiny, co jsme dostali, a zase tam nahazovat, takže to jsou takové ty problémy. Dále tady duplicitní text versus ten neduplicitní, tak jak jsem říkal, že když tam máte tisíckrát okl, tak prostě to je jedno okl a není to žádné jiné okl. Můžeme vidět, jak v podstatě jak tam pracujeme s těmi soubory, to znamená, že nějaké zdrojové XML, víte, co to je XML, nějaký textový soubor, který má nějakou strukturu v podstatě. Takže ten zdrojový soubor má v podstatě, že je tam nějaká volba, to má 10 reakcí, ty reakce mají nějaké podmínky, mají nějaké odměny, mají prostě nějaké různé vlastnosti a tak to je tam něco poskládané, to je ten zdrojový soubor. A je tam taky defaultní text, který si nemůže žádný překlad, tak se tam default. Plus se spojí ten Excel, toto všechno je do toho hovotoru, tam to je všechno spojené, je prostě tak krásně, jak to prostě vypadá pěkně. A pak dáte uložit a v podstatě každý jazyk se nakopíruje do svého vlastního souboru, takže to má tam nějaké překladové XML soubory, to znamená jako češtinu, čínštinu a angličtinu aktuálně, pak to zase uložit do toho Excelu, aby to bylo všechno aktuální, plus se uložit ten zdroj. To znamená, že designer v podstatě změní konverzaci, uloží, může zapnout hru a má tam všechno aktuálně, nepotřebuje žádné nové buildy, nepotřebuje aktualizovat a všechny tady tyto věci. Tak to uložíme ke konverzacím. Tak tady jdeme na questy. Toto byl celkem oříšek a vůbec důvod, proč jsme začali, dělat hovotora, protože konverzace to pořád se dalo v tom freemindu, prostě nějaký strom, nějak se s tím dalo popasovat, nějaké konvertory a tak dále. No jenže, tady jsou všechny požadavky, co tady na nás bylo. To znamená všechno v jednom nástroji, to znamená, že nechceme 10 různých konverzací, ať je v jednom questu a prostě nějak to propojovat soubory, dalo by se to, ale je to strašný pořádek. Chceme přímo psát konverzace do questu, to znamená nejvíce souborů, až prostě každý má nějakou vlastní tu. Potom přidávání těch unikátních akcí, záznamy videa, zase někde musíte ukládat ty různé poznámky ve všech třech jazycích, aby se to tam dostalo do toho nástroje. Plus nastavení trackování úkolů, to znamená, že tak hráč má získat, nevím, má si třeba promluvit s Meissnerem a máme přímo puntík, kde je Meissner, takže ten designer prostě chce kliknout, tak tady je Meissner a aby tam byl a netam psát pozici minus 360 plus a y plus 20, jo, v podstatě prostě chce mít mapu a tam to dá. Jo. A dále samozřejmě větvění, to je takové, jasně nechci tady jednu lineu, ale prostě větvy, různé alternativní, jak může dopadnout ten quest. A samozřejmě mít přehled návaznosti questu. To znamená, právě quest report, to tady potřebuje Jirka, říká, ale potřebuje tady posazat tady tento quest, a nejinak se k němu dostat. Takže jsme udělali prostě takový report, z jakého NPCčka, přes jaký quest musíte mít hotový, až může získat ten další quest. Máme tam v podstatě tři druhy uzlu, bavíme se teďka o tom vrchním diagramu. Takže jeden je ten uzel konverzační, to znamená, že můžou tam být právě tady to splňuje ten požadavek, že můžete psát konverzace přímo do questu. Nepotřebujete další nějaký soubor a otevírat, ale v podstatě kliknete na ten uzel a můžete tam mít zase věcnou konverzaci,
která se chová úplně stejně jako ta normální konverzace, akorát prostě je v questu. A samozřejmě nastavení pozic a ty, jaké manipulatičku se mám přidat, ta konverzace, když tam dojde ten quest a tak dále. Pak tam jsou jakože akce teď, nazvali se to Action Now, a je to v podstatě, že dostane nějaký quest, vygeneruje se item do popelnice, třeba vygeneruje se nějaká hlava do nějakého insideu, potom nějaké random, že když se dojde k tomu uzlu, tak se náhodně vybere nějaká alternativa, třeba máme sbírání odpadků, a to jsou tři oblasti na sbírání odpadků, jedna u kostela, další v nádraží a další na Ježíškově. A v podstatě tady pomocí toho uzlu může se vždycky jedna alternativa z toho zvolit a ten hráč nikdy neví, kde vlastně bude sbírat odpadky, ale prostě má nějakou jednu lokaci. Tím pádem to zase odvláštníte hráčovi a zase to je lepší. Dále je tam prostě akce, která jakoby zpátky vrátí, to znamená, že tady má nějakou alternativu dole a zpátky to vrátí zase do té první akce, aby to nebylo duplicitní. Samozřejmě, když ona koupila ten vršek do toho spodku a bylo by to stejné. Ale zase, když ho chcete upravovat, můžete zase upravovat dvakrát, někde upravit ty pozici, neupravit ty pozici a to jsou zase problémy, které zase se musí řešit, že to nefunguje a nefunguje jenom z toho důvodu, že to zapomněli předělat. A pak jsou tam poslední typ akcí, jsou takové ty čekací akce, když máte někomu donést nějaké, nejčastěji to jsou itemy, nebo najít nějakou popelnici, otevřít nějakou popelnici, okrást něco od někoho a tak dále. To v podstatě je tam vždycky, že čekáte na tady tento item a až to máte hotové, tak buď se může automaticky přijít dál do toho questu, a nebo se zase čeká, když máte ty itemy, zase někomu přijít, nějakému hobákovi řeknete to, tak tady máte ty dva itemy a zase se dá pokračovat po questu. Jak jsem se bavil, největší problém bylo jak určitou lokaci, když zase jsme museli naimplementovat vlastní mapu, zase potřebujete zoom, převedení, ať v tom Unity, v tom buildu, jestli na pozici jako na tady této mapě. Takže to jsme zase museli řešit, ať to je pěkné, tam nemají ty čísla. Takže to je další takový problém. A poslední věc, o kterém ohledně questu jsem se chtěl bavit, jsou ty quest reporty. To znamená, že v podstatě tady tento report si vygenerujete z těch daných různých questů, konverzací a tak dále. A vidíte tahle questu třeba tam ten Anatoly, že dává dva questy, konkurenční boj a obchodní průzkum, a pak má ještě princeznu pro Valona, jenže to můžete dostat až když máte hotový konkurenční boj. Plus třeba na tom pop-upu můžete najít, z jakého NPCčka to je, z jaké konverzace, co potřebujete za podmínky, to všechno, protože jo, máme tam ty questy různě opodmínkované, třeba že ten zná toho, ten zase dozvěděl to, a toto všechno ten tester, když to chce testovat, tak potřebuje vědět, jaké podmínky má splnit, aby dostal ten daný quest. Dostáváme se k výhodám a nevýhodám jakoby hovotoru a vlastně nástroj. Výhody je výrazná pomoc tím designérům, to znamená není 20-10 konvertorů a různé, nevím, co tam prostě vymýšlet, ale má jeden nástroj, kde může nastavovat konverzace, questy, itemy, archetypy, všechno má na jednom místě. Je tam ta větší kontrola, to si říkal, že už se nedostane žádný takový špatný kód, aby kvůli toho spadla hra, to se všechno se kontroluje. A i když tam něco se špatně uloží a pak se otevírá, tak to tam pořád skáče error. A už si mi to moc nelíbí, když tam pořád skáče error a pořád má nějaké problémy, že to špatně funguje. A samozřejmě je tam možnost rozšíření těch funkčností. Nevýhody jsou nutnost implementace těch základních funkcí, to znamená vykreslení grafů, CTRL-Z, kopírování, drag and drop, všechny takové ty základy, které prostě berete, že to je běžné, tak to musíte implementovat. Takže ten čas strávený na tu podporu a na ty bugy, na ty ztracené konverzace, na ty ztracené čínské texty a tak dále, to všechno jsou zbytečně ztracený čas. A samozřejmě s tím souvisí ta chybovost a nedodaného nástroje, protože já jsem udělal třeba ten nástroj a třeba 3 měsíce jsem nepoužíval a po 3 měsících najednou začal používat a zjistil jsem, že tam je tolik chyb, ale to se nedalo zjistit, protože to nikdo nepoužíval. Tedy poslední zhrnutí je to multifunkční nástroj, to už jsme říkali, dá se tam pracovat dobře s příklady, to znamená, nepotřebuje tam prostě zbytečné na druhou straně
samozřejmě každá na druhou stranu jsou zbytečné peníze například. To znamená, když jsme dali, měli jsme třeba 90% jsme měli přeloženou nějakou, taky do činčiny jsme dávali, a fakt 90% přeložená bylo jenom těch 10%, které jsme potřebovali přeložit. Poslali jsme to a řekli, no tak 45. Kolik to bylo? No, 100 nebo stran a 150 tisíc. Říkal, ale my tady máme jenom ten kousek. No tak tam potom vrátíme, zaplatíte a potom vrátíme, jenom co přeložíme. Takže z toho důvodu jsme potřebovali udělat jeden Excel, který prostě jenom fakt potřebujeme přeložit, to, co potřebujeme přeložit, a tu ještě neutracíme peníze za takové věci. Další nastavení mapy přínosu ve světě, ta item databáze a taková dobrá feature je automatické kopírování těch souborů toho Unity, protože má všechny ty konverze a tak dále, akorát dám kliknout, do jaké složky to chci nakopírovat a to, kam se to má nakopírovat, to se všechno nakopíruje a je to v podstatě bez práce, než prostě v průzkumníku kopírovat jedné strany na druhou. To je všechno a je to tak pokračovat. Dostávám se k tématu AI. Jedná se v podstatě o to, že ve hře máte nějaké počítačem ovládané charaktery a my v podstatě rozlišujeme tři nějaké druhy. Máme tam statické NPCčka, to jsou postavy, které v podstatě se nehybou, jo, slouží zejména nějakému konverzování ke questům. Potom tam máme takzvané streetwalkery, to jsou NPCčka, které v tom světě se normálně pohybují, interagují, mají nějaké akce, nějaké reakce. No a třetí kategorii to jsou zvířata. Máme tam zatím jenom psy, ale i tak už umí, že chodí za hráčem, můžete je cvičit, můžete je krmit a tak dále. No, tak chodí čura a tak. A architektura pro všechny tady tyto NPCčka je jednotná. V podstatě rozdělujeme ji na tu grafickou a na behaviorální část. Když to je grafické, tak tam se ta se stará o různé efekty, o animace, znamená, že ten parád nějak chodí, že si sedá a tak dále. S tím se pojí ještě inverzní kinematika, jo, dále řeší nějaké propsy, to znamená, že když to NPCčko si skočí na cigárko, že prostě v ruce má tu cigáro, nebo když popí, takže má v ruce nějak vláhe. Dále řeší systémy toho elodečkování a tak dále. V té behaviorální části, tak tam má na starost v podstatě nějakou fyziku, navigaci v prostoru, jo, jak má fungovat, nebo jak se to NPCčko má chovat v rámci souboje, taky má definovat nějaké akce a na ně určité reakce. Ve smyslu, když třeba začne pršet, tak si to NPCčko vytáhne deštník, pokud nemá deštník, tak se utíká schovat, jo. Nebo když jde policajt po ulici a vidí hráče krás, tak se prostě za ní rozeběhne a se ní se ho dopadnout a tak dále. A v podstatě na tu behaviorální část, nebo na to chování toho NPCčka, využíváme takzvané behaviorální stromy. A ty se od nějakých konečných automatů liší tím způsobem, že v podstatě nemusíte pro každou situaci programovat nějaký samostatný úzel, který bude prostě obstarávat veškeré chování a tak dále. V podstatě rozdělíte si to na nějaké takové dílčí části, ty naprogramujete a pak to v podstatě poskládáte do stromu, který na základě nějakých podmínek se vám postupně vyhodnocuje, může vám tam běžet paralelně několik prostě prvků a ty se potom kombinují. A co se týče nějaké navigace v prostoru, to znamená, jak to NPCčko ví, jak se má hýbat v tom světě, tak ať se to možná nezdá, tak je to docela složité téma, protože že jo, je to přece jenom počítač, a ten neví, co je chodník, neví, co je prostě nějaká cesta, neví, co je zítka, že jak si prostě nemá projít stromem a tak dále. A tohle všechno musíte naučit. Používají se na to různé nástroje a techniky. Unity už má přímo v podstatě metodu, která se jmenuje NavMesh, to znamená, že má nějaký navigační mesh, nějaký navigační 3D model. Ten však některých věcí nedostačuje, takže jsme si ho museli dost ohnout a my nám prostě splnila všechno to, co jsme od toho potřebovali, ale v zásadě jde o to, že tu mapu, tak jak máte tu 3D geometrii, tak ji rozdělíte na části, které pro to NPCčko nejsou dostupné. To jsou ty červené oblasti, jak vidíte, to jsou většinou nějaké zítky, zdí, budov a tak dále. No a ty zelené plochy, to je, kud má to NPCčko, může potom reálně chodit. Pak ta navigační mesh vypadá takhle, jo, jak vidíte tam ty díry, mezi tím to jsou právě ty místa, kde on nemůže chodit. Unity už tam má různé algoritmy na
podstatě z vyhledávání té trasy, kdy v podstatě mu zadáte pozici, nějakou výchozí pozici a cílovou pozici, že se chcete dostat z bodu A do bodu B, dá to nám dopočítat prostě nejkratší cestu, taky dále to řeší nějakou také vyhýbání těch NPCček, že v podstatě když jdou dvě postavičky naproti sobě, takže prostě neprojdou skrz, ale nějak ideálně v rozumně vypadající podobě se vyhnou. No, problém s tímto je ten, že ten algoritmus vyhledávání nějaké té trasy se snaží v podstatě vyhledat co nejkratší trasu. Jo? A když si vezmete, jak člověk prostě chodí prostorem, tak on nechodí nejkratší cestu. No? Kdyby šel, tak prostě přesně kopíruje ten roh, jo? Jde těsně, aby měl co nejkratší cestu, ale to takhle v reálu nefunguje. On si jde prostředkem cesty, nebo drží se na té pravé straně té cesty a když nechce tady všechny NPCčka šli přesně stejnou cestou, přesně kolem těch rů, těsně už jich chtěla, chcete, aby tak nějak se pohybovali normálně. To jsme si tam museli dodělat. A na to používáme v podstatě nějakou navigační databázi. Jedná se o to, že v podstatě máte nějaké uzly, ty si rozmístíte po celé té mapě, ty uzly jsou propojené a to NPCčko potom se chodí po těch uzlech, jo? To znamená, třeba vidíte, tam je nějaký park, to jsou tam ty stromy, tak ta síť navigační prostě není skrz ten park, ale je prostě kopíruje ty cestičky. Jo? To znamená, když byste třeba z levého rohu chtěli poslat cestičko do pravého, tak ta nejkratší cesta by ho dala na příštím parkem, prostě šel by po líně pod kolem stromu, prostě úplně nelogicky, takže když máte tu navigační databázi, tak ono prostě ví, že si prostě obejde ten pár, jo, prostě bude si po těch cestičkách, bude se držet uprostředka cesty nebo na té svojí pravé straně a díky tomu to vypadá daleko reálně. Každý ten muzeo potom dále definuje nějakou jakoby akci nebo k čemu ten muzeo slouží, jo, třeba tam ty červené křížky, tak to znamená, že to je nějaký vstup nebo východ, znamená, že když tam pecečko přijde, tak jakoby zaleze dovnitř, nebo to definuje, že tady to místo, kam si může sednout, tady si může dát zajít na pauzu a tak dále. Z toho navigační databázy se ještě pojí v podstatě různé nějaké další techniky. Třeba když se vám generují ty NPCčka na té mapě, tak vy v podstatě chcete, aby byly tak nějak rovnoměrně rozložení vůči počtu těch uzlů, aby se vám nestalo, že v jednom místě třeba od nějakého kodu bude 50 NPCček a někde na chodníku prostě nebude žádné, protože zrovna ten náhodný generátor takhle by vyšel. No? Proto ta síť má v podstatě nějaké algoritmy, kdy se snaží v podstatě tu síť rovnoměrně zatížit, aby to rozvrstvení těch NPCček bylo co jakoby nejoptimálnější a všude, kam jde hráč, tak pořád viděl NPCčka a nestalo se mu, že když je chodník, tak na jedné straně jde 10 NPCček, na druhé straně nejde žádné, ale prostě třeba rozdělí to třeba 6, 4 a tak dále. To bylo tak těm NPCčkám všechno, nyní se podíváme na networking. Poprvé nějaké specifikace a problémy, které se pojí obecně v multiplayerem hrách. Co jako možná spousta lidí si neuvědomuje, tak v podstatě multiplayer nebo ten real-timeový multiplayer, tak v podstatě to je jenom iluze. Jde v podstatě o to, jo, protože že jo, každý hráč tu hru vidí v podstatě v jiném čase, každý má nějak složení a nikdy se nestane, že ti hráči vidí úplně to stejné. Jo, jde v podstatě jenom vytvořit tu iluzi, aby to vypadalo, že hrají společně. No, když si vezmete na třeba nějakou střílečku, tak běžně se stává, že jeden hráč vidí před sebou nějakou panáka, tak po něm střílí, vidí, že ho zasáhl, ale to NPCčko prostě není zasažené. To je z toho důvodu, že třeba server už věděl, že to NPCčko je dávno někde pryč a tím, jak má třeba hrát spoždění, tak ho ještě tam viděl. Jo, a to jsou právě tyhle ty problémy, které vznikají z toho, že ten multiplayer není v podstatě jednotný. No, jde jenom o to, aby ta iluze toho, že ti hráči hrají společně, byla co nejpřesvědčivější. Dalším problémem je, že nemůžete se spolehnout na tu síť. No, běžně se stává, že když potřebujete poslat nějakou zprávu, tak ona se ztratí. Musíte počkat, potvrdit, jestli ta zpráva z jednou místa došla na druhou stanici. Pokud se to někde v rámci toho sítě nebo networkingu ztratilo, tak musíte poslat znovu. To však dělá různé problémy, kdyby to bylo z nějakého příkladu. Tak, máte nějakou situaci, že jsou nějaké dveře, které se můžou otevřít anebo zavřít. A máte stojí u nich postavička, která umí chodit dopředu a dozadu,
ale může jít dopředu pouze pokud jsou otevřené dveře. No a teď když vy pošlete prostě nějakou informaci, otevřely se dveře a chvilku na to pošlete informace, postavičko běž rovně, jo, protože jsi měla otevřené dveře, tak mohla jít rovně. Jenže ta informace, že se otevřely ty dveře, se ztratila, nedošla na tu cílovou stanici a musí být poslaná znovu. Během toho, co se čeká na to potvrzení a znovu poslání, tak na tu cílovou stanici už dorazila informace, postavičko běž rovně. Jenže ta postavička nemůže jít rovně, protože má zavřené dveře. Jo, teď dojde ta zpráva, otevřou se dveře a ve výsledku máte prostě úplně rozdílné situace, kdy na jednom počítači máte prostě otevřené dveře a postavička, která těma dveřma prošla, a na druhém prostě máte otevřené dveře a postavička stojí před nima. To znamená, fakt v tom networkingu nebo multiplayeru musíte, no nesmíte spolehat na to, že ty věci se dějí v nějakém lineárním pořadí, ale že to prostě různě přeskladávat a ty systémy na to musí být připravené. Dalším problémem je, že každý ten hráč může mít prostě rozdílnou rychlost připojení. Jo, nemůžete si říct, jo, že je nějaká průměrná rychlost, tak to na to nalijeme. Prostě podle toho se to nějak udělá, musíte počítat s tím, že teď připojení může kolísat, můžou tam ukázat nespomalení a tak dále a ten systém opět nemůže se rozbít jenom protože někomu se pomalilo připojení. A čtvrtá věc, čtvrtý problém, nějaké zpoždění, kdy prostě když ti hráči jsou daleko od sebe, tak tam to spojení trvá, no, musíte taky, když na něco klikne a čeká to na nějakou reakci, tak očekává, tak prostě musíte prostě s tím, že se to nestane hned, ale že to bude být nějaké zpoždění. Výsledné řešení, které jsme nakonec zvolili, tak v podstatě využíváme serverovou architekturu, ta v podstatě dělá, nebo ta funguje tak, že hráč, který zakládá hru, ten se stává automaticky serverem a všichni ostatní, kdo se k němu připojí, jsou prostě v roli klienta. V podstatě nepoužíváme všechno, si řeší ti hráči mezi sebou, nepoužíváme žádné externí servery. Je to z toho důvodu, že v podstatě, když bychom měli nějaké dedikované servery nebo něco podobného, tak zase to si spousta lidí neuvědomuje, tak to, když tu hru prodáte tomu hráči a nemáte tam žádné další nějaké monetizační nástroje, tak v podstatě to, co vám vydělal, tak ta jeho hodnota postupně klesá. Jo, proto se běžně třeba u takových her, jako je Call of Duty, Battlefield, dělá to, že oni si řeknou OK, tak tu naši hru budeme 3 roky podporovat, co se týče multiplayeru, spočítají si nějaké průměrné náklady, kolik je bude stát jeden hráč a ví, že třeba když ten hráč si tu hru koupil v den vydání za 1000, tak za ty 3 roky mu reálně vydělá jenom 700, protože 300 padly na prvou z těch serverů. Což prostě pro nás, pro jako malou firmu, je značně nemyslitelné, protože všechno, co se vydělá, jde opět do vývoje a ještě mít bokem nějaké prostředky na škálování serverů a prostě přistupování hardwareu a infrastrukturu by bylo značně nákladné. Proto jsme právě zvolili ten přístup, kdy ti hráči komunikují mezi sebou, nejsou tam žádné servery. To má výhodu tu, že i kdybychom prostě naše firma skončila nebo cokoliv, tak pořád ti hráči budou moc hrát prostě mezi sebou ten multiplayer. Jo? Dokud bude fungovat Steam, tak můžou hrát mezi sebou a je to naprosto nezávislé na nějakých našich serverech nebo něco. Nevýhoda tohoto přístupu je ta, že musíte řešit to, že hráči nemají veřejnou IP adresu, musí se nějak spojit mezi sebou, to znamená nějaký port forwarding, nutpunching a spoustu dalších věcí se musí vyřešit. Co se týče synchronizace, to znamená nějakého způsobu, jak se synchronizuje ty stavy mezi těmi jednotlivými klienty, tak existuje několik metod, jo, nějaký determinismus, stateová synchronizace a tak dále. My jsme nakonec zvolili takovou metodu snapshot interpolation a ta funguje na tom principu, že v podstatě vezmete to, jak ten svět vypadal v nějakém čase, to znamená, podíváte se a víte, že postavy staly tady, byly takhle narotované, dělali tady tohle, počasí bylo takové a makové. A to vložíte si v nějakém čase 0, za 20, no za 30 milisekund to uděláte znovu a tohle, jak ten svět vypadá, nějaký ten snapshot, pošlete na toho druhého klienta. Jo, a on ví, že v čase 0 ta hra vypadala takhle, o 30 milisekund vypadala takhle a jediné, co teďka musí udělat, je v podstatě
pomocí interpolace si dopočítat, jak ten svět vypadal mezi tím, jo? Což když je to v takových malých intervalech, tak je to naprosto plynulé, odpadají tam veškeré prostě problémy s jakými artefakty, můžete využívat ty systémy, co už jsou, nemusíte tam řešit nějaký determinismus a tak dále. Problém tohoto přístupu je však ten, že to využívá velké množství dat. Tam musíte fakt poslat všechno, kde kdo stál, kdo co dělal, jak byl narotovaný, fyziku musíte se synchronizovat a tak dále, to má posílat velké množství dat a musí se to nějak optimalizovat. Používáme celou řadu optimalizačních metod, tady je jenom pár, některý takový nějaký nosud z těch hlavních, je v podstatě, že jo, první věc, máte velké množství dat, tak to chcete nějak komprimovat. Takže tři nějaké hlavní jako metody, které používáme, tak to je delta komprese, kdy v podstatě, když máte nějakého paráka, ten se vám pohne, tak pro vás je jenom valí to, kam se pohnul. No, nepotřebujete posílat celou jeho pozici ve všech směrech, ale vidíte, že na jednom se pohnulo 3/10, na těch dalších zbylých dvou osách prostě je to pořád stejné, tak pošlete jenom ten rozdíl těch 3/10 a nemusíte posílat znova pokaždé tu jeho pozici. Dalším je prostě nějaká role-based komprese, to je v podstatě to, že vy víte, jak ten svět máte velký, jaká je maximální hodnota, které třeba může nabývat to NPCčko, jo, znamená, že nemusíte posílat celý rozsah nějakého floatu, jo, jenom víte, že prostě může maximálně pozice nabývat od minus tisícovky do tisícovky na třeba na jedné ose, tak to pošlete podle tu hodnotu do velikosti toho vašeho světa. No a třetí technika té komprese je takzvaný bitpacking, kdy v podstatě, že když máte C-sharp nebo nějaký programovací jazyk, tak když máte třeba jeden blbý bool, který nabývá hodnot true nebo false, tak pořád z pohledu počítače je to uloženo jako jeden byte. Jo, tím jak prostě bool nějakým optimalizacím a tak dále, tak pořád, místo toho, aby to byl jeden bit, to máte na 8 bitů. Což vám ale prostě, když máte značně omezený počet nebo šířku toho pásma, který můžete poslat ty informace, tak 7 bitů na jednu bool je strašně moc. A proto se používají techniky, kdy místo toho, abyste pracovali na úrovni bytů, se pracuje na úrovni slov, že vezmete nějaký 32 bitové slovo a do něho naskládáme ty jednotlivé informace. Jo? To znamená, když máme 3 bůly, tak vezmeme na první index toho nebo koeficient toho slova, prostě uložíme tu hodnotu true nebo false, tak naskládáme ty 3 hodnoty za sebou, pak když máme nějaké číslo, bylo třeba 0, 1, 1, 1, tak to tam zase vložíme jako 4 bity místo 23 bity a tak dále. No, dále, co se tam používá, tak to třeba nějaká distribuovaná synchronizace. To je v podstatě o to, že když zase máme nějaké NPCčka, to třeba zesynchronizovat, tak se to nedělá v jednom kroku, ale ten je rozvržen do několika prostě fází, aby to bylo co nejoptimálnější. Protože tím, jak máte ty data zkomprimované, zkompresované, tak tam taky se třeba šetří na tom, že nerozlišujete, jo, že tam není něco ve smyslu tohleto NPCčko má tyhle ty pozice, tuhletu rotaci, tohle dělá. A tohleto NPCčko zase dělá něco jiného. Jo? To tam zase byste zbytečně museli ukládat, tyhle ty data jsou pro tohle NPCčko, tyhle ty data jsou pro tohle NPCčko. Místo toho se pošle nějaký celek dat, nějaké pole bytů, které postát, abyste zdetekovali prostě, které to NPCčko v něm je, tak je tam prostě nějaká fázová synchronizace, kdy se postupně vyměňuje které NPCčko je které a prostě synchronizuje se v podstatě nějaké to pořadí, v jakém se má dekodovat to pole. Abych to možná trošku nějak vysvětlil, tak když máte, když jsou nějaké 3 NPCčka a server to posílá klientovi, tak mu posílá průběžně nějakou aktualizaci, kde se ty NPCčka nacházejí, jak jsou narotované, co dělají. No a teď dojde situace, že potřebujete vytvořit čtvrté NPCčko, tak to funguje tak, že server pošle na klienta vytvořit tady další NPCčko, ale ještě neví, kdy, jestli mu ta zpráva došla nebo ne. Jo, takže furt mu posílá informace nebo nějaké to zkomprimované pole těch dat, jako kdyby tam byly jenom 3 NPCčka. Teď, když už ví, že mu to přišlo, tak si to čtvrté NPCčko vytvoří, ale teď to potřebuje zpředat serveru. Tak pošle si serveru informaci, OK, už jsem si to čtvrté NPCčko vytvořil,
ale ještě, a furt ještě neví, jestli to zase server došlo už ta informace. Takže furt ty jeho data, co jsou chodí do serveru, jste jakoby, to bude pořád 3 NPCčka, no teď zase už server ví, že klient má 4 NPCčka u sebe vytvořené, takže už může začít posílat 4 NPCčka, bude 4 těch charakterech, a ne o 3, a takhle postupně si to vyměnilo ty data, s tím, že ještě tam si musí řešit nějaké problémy, kdy třeba v tomto procesu se najednou ten NPCčko smaže a tak dále, to znamená, je to velmi složitý algoritmus, co tam je na pozadí, ale díky tomu to máme značně optimalizované. A díky tomu je to velmi optimalizované, protože máme to minimálního trafiku. Tohle celé vymysle bylo strašně náročné. Spíš je pro developování se to furt jako designovalo na papíře, protože jsou ty algoritmy. A v tom to bylo co nejefektivnější. Pak to vypadalo i tak, že když jste prosili za počítače, přišel kolega, zeptal se vás, jestli si dáte jídlo, jste řekl, že ne, že si to jídlo dáte, až budete dělat build, no a on pojďme na to bude, napíšu vám tady tohle, jo? Dám se to, až budu volný. Odladit to taky bylo strašné peklo. Tak 3 roky zpátky dej ten poskyt. No, tohle je 3 roky zpátky, no začátky byly opravdu těžké, protože zase, jo? Když máte manikod, tak to si vezmete ve vizuálku, breakpointujete si to nějaké místo, které vám dělá nějaký bordel, najdete chybu, hotovo. No, takže v tom multiplayeru si to nemůžete breakpointnout, protože většinou ta simulace vám musí běžet přes 3 počítače, nemůžete to zastavit, protože pak byste ta simulace zastavila na těch dalších dvou, potřebujete to nějak průběžně kontrolovat, to tam prostě někdy uděláte chybu, celé se vám podobě, tam ty letající chytaky, to jsou to byly naše debugovací NPCčka, to většinou se to stalo, když se právě rozhodla detekce nějakého toho podat těch hodnot, tak to všechno začalo lítat, začalo hazet miliony errorů, a vy jste museli prostě zjistit, kdy se to děje, kdy je ten problém. Tak to byl fakt jeden z prvních multiplayerů, kdy jsme prostě řešili fakt toto připojování na jeden server, naši tři jsou klienti, a prostě jeden začal tu hru, další tam prostě připojili, třeba tady zrovna byli myslím 3 hráči, a jak se odpojovali, jak to padalo, tak prostě jsme tam prostě udělali takovou... Ano, protože nefungovalo omazání postav, třeba když se odpojovali, to znamená, tak tam byl třeba pak jeden hráč. Jo, takovou věž, prostě to úplně už asi že? Začátky, jo. No, a aby se to právě dal nějak odladit, tak v podstatě si to člověk musí používat nějaké hobby, kdy tím, jak je tam strašně moc krochů a různých prostě prvků, tak v podstatě nevíte, kde přesně máte tu chybu a musíte si zalogovat úplně všechno. Jo? To znamená, když třeba byl nějaký problém, který se stal třeba po půl hodině hraní, pak úplně strašně výjimečná situace, ale stala se nám pouze tu situaci, když v té hře bylo 3 a více hráčů, bylo tam 200 NPCček a hra běžela půl hodinu a ne. Jo? To znamená, vy prostě to zapnete na 3 počítačích a čekáte. No a všechno, co se tam na pozadí je, si logujete do nějakého souboru, pak ten soubor měl třeba 5 GB, měl zajít na jednu počítač. Víte, že se na to stalo nějaký error, tak vezmete ty logy, nějakým pomocným nástrojem, projdete všechny ten soubor, ten nám porovná, kdyby prostě došlo k nějaké kolizi dál, že prostě jeden to viděl nějak než ten druhý. Jo, vidíte, OK, tady v čase je nějaký 20 vteřin na 50 milisekund, došlo k problému. Ale ten problém je, že tam třeba nějaká ta vysvětlá synchronizace se třeba stál napříč asi 3 vteřin. Jo, to znamená, že prostě musíte projít potom třeba 5000 dátů a projít si to krok po kroku, kde tam vlastně vznikl nějaký problém. To by bylo asi pro dnešně všechno. Tak díky moc za pozornost. Já bych chtěl poděkovat, že přišli. A samozřejmě dal bych prostor otázku. Já mám, kde třeba má první otázka na to, jak to financovali, což je to zajímavé, jo? A hlavně, zda jim to teda o něco teda vynáší, nebo jak je to aktuálně? To já to nechopuji. To financování bylo to stojí do začátku. V podstatě jsme vyvíjeli rok a půl, možná 2 roky. Prostě jsme vyvíjeli, jako když jsme chodili do školy a tak po nocích, ano, a jim přes přednášky. Pardon, že teda skáču, ano. Dobře si pamatuju, jak mi Jirka Honza usínal na cvičení a na přednáškách, tak už jsem ani nebudil, protože tak člověk dělá to 3 hodiny a pak v 8 hodin nám vědě mají do školy, to je jako pain. No. To můžu potvrdit, jakože chodil dost nevyspaný teda. No. A ještě nějaké domácí úkoly a zase takové věci.
No, každopádně, dělali jsme to tak rok a půl, dva roky to dělali úplně prostě fakt garážovka. Prostě co jsem potřeboval koupit nějaké asety, jsme prostě koupili ze svojich. Pak jsme potřebovali zase kvůli další akci, právě kvůli tomu Gamescomu, tak jsme potřebovali založit firmu. Samozřejmě zakládání firmy, když chcete vidět, tak během 14 dnů, ještě pořádně nevíte vlastně, co chcete, kdo, jaké má mít procenta jedno z druhým, tak to je celkem těžké, takže vám taky prostě stalo nějaké peníze, plus Gamescom, tam taky potřebovali finance a tak dále. Takže nakonec jsme to nějak ten rok a půl vydrželi bez financí, pak jsme to vydali a jako začalo to něco vynášet a teďka v podstatě jsme 3-4 lidi na full time job a jako na platy máme, zatím nějak jako přežíváme. Že na to, co potřebujeme, tak máme, jako, taky potřebovali jsme koupit do dalšího zaměstnance počítač, různé konference, přednášky a tak dále, co jako různě jezdíte, ale jako jo, jako na plat je, tak bych to zhrnul. Lepší zpráva než před dvěma lety, jako když jsme se tady o tom bavili, že říkali, že se dostávají na dluhu. Tak jako my jsme moc neměli, jako ty začátky, když jsme to dělali, jako garážovka všichni po nocích a nepotřebovali jsme prostě žádné servery, nějaké kancly a takové věci, takže jsme dělali na vlastních strojích. V podstatě na takových notebookích jsme vyvíjeli oba rok a půl, takže to už se potom taky na to nedalo vyvíjet, tak jsme potřebovali pořádné stroje, protože jako to není jak freelancer, jak prostě jim stačí malý MacBook a na tom všechno uděláte, ale potřebujete pořádný stroj a v podstatě tam se rozjede ta hra a ještě to můžete různě debugovat a dělat celé to community. Takže jako jo. Jako zatím se daří, uvidíme na jakou to ještě uvidíme. Tak, máte nějaké dotazy? Když se zeptám, čím jste vlastně začínali? Říkali jste 4 roky zpátky, to byla prvá fleška. Dobře. No. V podstatě jste měli nějaké zkušenosti, to byla první věc, se kterou jste startovali. Kdo to byla první věc? Řekne naše GDSko, jak to zkoušel. Já se zeptám, kdo vlastně byl na začátku? Byla to One Man Show a postupně se to rozrůstalo. No, já už to to je taková story, jsme se na konferenci potkali. No, v podstatě my už děláme jakoby docela dlouho, a to byly prostě takové nějaké tam projekty, tak něco. Jo, nebo jsme prostě udělali nějakou lovku a tak dále. Furt byly prostě takové spíš hřičky. No a v tom roce 2015 byla v Praze právě konference GDSko. V podstatě my jsme tam měli, já, Honza a ještě brata. Jsme jeli na konferenci a chtěli jsme prostě rozdělit něco víc o těch hrách. Prostě my jsme programátoři a potřebovali jsme nějakou grafika, protože jako vždycky jsme to nějak prostě dělali v Photoshopu a takové věci. Takže uměli jsme programovat, uměli jsme prostě dělat ty technické věci, ale uměli jsme prostě pořádně ten design a něco jakoby modelovat a tak dále. No a pak jsme prostě přišli na to GDSko, že jsme okay, takže jsme si dali nějaké lidi. A měli jsme plán, protože tam vždycky, jak je nějaká konference, tak tím jsou spojené prostě různé networkingové party. No, a náš plán byl celé jednoduchý. Přijít tam první a zabrat největší stůl. Takže jsme přišli, tam strašně moc lidí na takové konferenci, tak jsme zabrali ten největší stůl, sedli jsme si do prostředka celého toho baru nebo restaurace, nebo co to bylo. A čekali jsme, že jo. A postupně tam chodili různí prostě lidi. Ať už to byli lidi z Varho. To je svůj spon Sporka, který dělal hudbu, jo. Pak si dělal se mi prostě opíjel. Největší matadoři a i prostě největší začátečníci. No a mimo jiné si nám sedli dva grafici. A ti nám říkají, no, my jsme grafici, my jsme designéři, můžeme psát příběh, všechno, ale nemůžeme programovat. Ne, OK, my jsme programátoři a neumíme prostě dělat grafiku. Tak jsme to dali nějak dokupy a už v podstatě v té době jsme začali dělat takové jako hobovy a už to. Oni každý mají takový návrh prostě na, to byla na malou mobilní hru, prostě takovou, nevím, prostě takovou, fakt takovou hračku, malou mobilní hru. No jistě jsme, ale tak když to jdeme bez domaž, tak tady jsme mohli mít něco pořádného, takže jsme to dali, ok, tak to jdeme na kompu. Ale když je na ty počítače, tak tam můžeme mít nějaký multiplayer, takže v podstatě z toho malého začalo tak pořád bobnat a všichni se z toho jako fakt mohli zbláznit nakonec z toho prostě. Hra pro 4 hráče, podpora i na ovladači, grafika, otevřený svět, prostě plno miniher, konverzací, questů a tyto věci. No a nakonec jsme byli jakoby dvě skupiny, Moravia Tales a T4J, a to nakonec taky se řešilo, jak ta společnost a tak dále. Nakonec jsme se prostě mergli do jedné, a teďka jsme PM Creative a v podstatě tam jsme tři jakoby z těch dvou týmů. No, tak spojili. Takže jako takové byl začátek. No. Takže náš GDS. No.
jsem se lecel zpít, tak je náročné bylo dostat se na stream. No my jsme ještě začali, když Greenlight, ne? No, když byl Greenlight, což v podstatě byla platforma, kdy jenom ty tam dáte nějaký trailer, nějaké obrázky, jo, v podstatě o čem tam bude, ale lidi vám dají jako prostě buď palec nahoru nebo dolů, jestli, když by to na tom stylu žilo, jestli si to koupí. Jo, to bylo tehdy v tom roce 2016, myslím. A půl roku později, nebo rok později zrušili Greenlight. No to zrušili, teďka dostat se na Steam je relativně jednoduché, tak v podstatě stačí jo, zaregistrovat se, si vyplnit nějaké papíry a tak dále. A pak prostě za vydání hry stačí prostě zaplatit $100 nebo něco takového. A problém se prosadit, protože už se to blíží těm mobilním platformám, kdy prostě tam prostě jde desítky, stovky her a prostě podat tam prostě bokna a všechno a jako prosadit se tam je jako největší problém, ale tak u nás, že jsme měli toho bezdomovce, tak to bylo takové jako jiné téma na tu dobu, před těmi dvěma roky, takže tady jsme to zpropagovali ještě z těch pár, jsme měli kontakty na novináře, takže tady v Česku a prostě jako napsali dvakrát v levelu, ve skorečku, jo, takže jako tady jsme to v Česku máme celkem jako už pokryté, celkem už prodané, ale jako jo, jako prosadit se to je. To je pravda, no, protože jakoby, tam to vlastně velice šestnáct. Vydat to tam, to je v pohodě, ale problém je, že třeba tři roky zpátky na tom Steamu třeba za rok vyšlo třeba pár stovek her. Dneska už je bez nevím, to je třeba 10 000 her, no. Má to pocit, každý den on tam jde x her. Prostě si myslím, teďka ještě není jenom Steam, teďka jsou už jiné platformy, že jo, Epic, GOG a tak dále, jo, takže prostě to je. Tak ta budoucnost, to nikdo neví, co bude, asi s tím prostě padne nebo nepadne, nikdo neví. Jaký další dotaz? Na zadu? Chtěli bychom, ale problém je, že všechny a všechny věci, co využíváme, tak to jsou poslané na Directu, ale v těch zjednávce. A není to zase tak jednoduché prostě to přehodní prostě buď na Vulkan, nebo OpenGL, ale chtěli bych to. Hlavní jazyk toho je C-Sharp? Ano, C-Sharpu to píšeme. Co? Ano, všechno píšeme C-Sharpu, ale Unity má v podstatě takový nástroj, jmenuje se to IL2CPT, kdy ten váš naprogramovaný kód v tom C-Sharpu, on prostě to vygeneruje, že to ILko, ten intermediate language, Unity ten to ILko vezme, přehodí to na C++ kód, který znovu zkompiluje do nativního kódu. To znamená, potom ta hra běží, jako kdybychom ji prostě prodalovali nativně nebo prostě do C++ a dostali všechny výkon. A všechno je C#, protože prostě je to jednoduché, nepotřebuje tam prostě řešit. Fakt ty věci, co prostě řešíte v C++, tak to nemusíte řešit, protože to je C# a tam je to má vyřešené za vás. A ještě si můžu zeptat, jak navazujete to připojení mezi klienty bez externího serveru? Tak to nebo vypočítáte s tím, že každý klient má veřejný. No právě že ne, to jak jsem tam říkal, to právě se nedá počítat, ale jsou na to prostě různé techniky, kdy v podstatě Steam umožňuje, že máte v podstatě nějaký server, který tu otevřenou IP adresu má, jo, a ti dva klienti nebo ty dva počítače si jakoby nejdřív připojil přes ten externí server s tou otevřenou IP adresou, tam si prostě vymění nějakou tu komunikaci a na základě toho se pak to jakoby fejkovně přepne, že se ta komunikace přehodí, nebo ne, to říct, přetočí mimo místo toho serveru a začne to komunikovat jenom mezi těmi hráči. No? Prostě to znamená, na začátku musí to mít nějaký server s otevřenou IP adresou, kdy nejdřív, jo, prostě víš, že hráč se za nějakým routerem nebo něco, tak tam právě jsou nějaké ty technika, nějaký ten punching, port forwarding a tak dále. Ale když toho všechno překonáte, tak ti hráči můžou být spolu připojeni jako napřímo i bez veřejné IP adresy. A pokud fakt mají opravdu nějakou extrémně složitou nějakou síť, prostě mají tam nějaký firewall složitý, jsou za nějakým routerem, který ještě za jiným routerem, tak to potom funguje tak, že právě zase s tím tohle nabízí, že ta komunikace probíhá mezi hráči, ale ty zprávy chodí přes nějaký externí server, jo, který v podstatě jenom řeší to, že vezme serveru, teda zprávu, a z tohle v podstatě to přepošle na ten dva. A to přes nějaký svůj externí server, nebo má? Ne, to víš,
používala ten ty Steamovské servery, který mám. To znamená, to je důvod, proč to máme celé na Steamu, jinak jako by to šlo udělat někde jinde, ale na ten networking má prostě tak propojený s tím Steamem, že my nemůžeme prostě vzít hlava a hodit ho na. Jo, v podstatě jako my na tom Steamu jsme. A Steam si to nějak funguje. Tak jako v podstatě ten trafik, co tam využijete, pokud fakt není za nějakým šíleným firewallem, tak to je prostě třeba dvě zprávy, co si to jako pošlo. Tak na navázání a pak už prostě jdou bez sebou a už nevíš. Jo, takže jako takovou mají jako by. No tak v podstatě, že jo, Steam už nabízí jako nějaké právě to API na to poslání té zprávy, ale to je prostě, jak kdybyste využili nějakou zjištěvou funkci, jo, prostě tady máš pole bajtu, co pošli na tady tohle, na tuhle tu stanici. Ale veškerá ta logika, co je zatím, no, my to třeba, že jo, aby to bylo co nejrychlejší, když tam máme paralelní stanice, když máme to separátní vákně, jo, jak se to tam dává na ty fronty. V podstatě jako poslání jedné zprávy na druhý, to je tam v podstatě. Ale prostě ta nějaká peer-to-peer zpráva, prostě se pošle tam, pošle zpátky, ale to všechno, co je zatím, tak prostě to se má nesposlední zprávy. Jak je těžké převést tu hru z jedné platformy a nebo to na Xbox? Na PS4 nebo jako tím, že ty nové konzole, v podstatě jsou to teď jakoby z 86 platformy, tak ten převod není zase tak jako náročný. V podstatě dneska jako nám by stačilo mít devkit od Xboxu a prostě jenom to zjednoduše prostě jenom znovu buildnout. Ale problém je, že prostě, že jo, ty konzole si vyžadují nějakou daleko větší míru optimalizace. To znamená, že bychom nějaká zbrojila, že tam na tom nejspíš nepojede, nějaký stabilní kabinetek. To znamená, že bychom museli to tam daleko víc optimalizovat. Ale co je ještě větší problém, tak Microsoft a Sony si strašně moc vyvíjají prostě, co tam poučí zároveň. A taky mají velmi prostě brutální guideliny, kdy prostě fakt musíte řešit úplně všechno. Oni mají prostě dokumentaci na to, jak má fungovat ukládání, jak má fungovat prostě tlačítko zpět, jak má fungovat prostě, když máte hru a zmačknete nějaké tlačítko nastavení, že prostě ta hra, jo, že třeba když zapnete nastavení, že ta hra třeba se má pozastavit a má prostě se uložit na nějaké ty X-servery. To bylo s nějakýma vyvážená, co dělají na tom Xboxu a taky tam prostě vydávali hru. A prostě to bylo vždycky tam, že poslali, čekali měsíc, zpátky mi vyšlo, tak změní tam tady tuto ikonku, tyto ikonku a toto je tam špatně nabindované a to tam nefunguje. A tak to v podstatě je 20 posílali a nakonec tam nevyšlo. No, tam fakt největší problém jsou splnění všech těch podmínek, kdy tam jsou fakt takové blbosti, že třeba při načítání musí tam mít napsané prostě, jako, že ta hra je něco se Sony a když používáte označení PS4, tak tam nesmíte zapojenou prostě trademark, jo, že třeba, jak říká Honza, tam tady ten byl se vždycky pošle buď do Sony nebo do Microsoftu, ti to zrevidují, tady to na ten proces se platí, je to drahé. A pokud tam prostě někde zapomenete blbý trademark u jednoho PlayStation, jako u jednoho označení PS4, tak to celé byste dělal znovu. Jo, to znamená, že si fakt musíte vybrat záležit, že prostě plníte všechny požadavky. A tak to tak oficiálně teda nejhorší, že jo, my jsme mysleli na PCčku, takže jsme měli prostě různé pop-up, ty inventář, prostě fungoval, prostě drag and drop, prostě takové klasika, a pak jsme si rozhodli, že to bude na ty konzole, takže to si musel ten vizuál úplně změnit, to bylo minule, že prostě tam není pop-up, ale prostě ten detail itemu je na jednom místě, musí to prostě reagovat na různé věci, musí to prostě brát joysticky a tady toto, no to je takový jako ten největší pain. Ale tak jako my už to máme, tak nějak cca, že na Xboxu se to dá hrát, na automobiláči, tak 90%. Jo, třeba síraní losu tam nejde. A tak dále. To se to dělá, ale jo, ale jakože, jo, no, je to spíš taková technická věc. No. A taky finanční. Ještě, jak jste tam vlastně říkali o tom, jak bylo by jednodušší třeba místo toho dát, než dávat chování danému NPCčku, tak dávat chování danému objektu, s kterým zrovna interagují, třeba chodník, nebo je to třeba dveře. Protože pak třeba když jsou tři minulové dveře, tak by se na ně vlastně dalo jenom, jak s nima má daná osoba zacházet a nemusí se potom řešit, že se nemusí na vlastnost předávat všem NPCčku. Bylo by to jednodušší. Tak jako oni tu vlastnost dělají ty NPCčka, oni prostě ten navigační prostor je společný pro všechny ty NPCčka a oni prostě jenom jednou potřebují se dostat z místa A na místo B a
tam může prostě zase někde bokem ten navigační systém, ten prostě jenom vrátí kam má jít. Tady je to dobrá otázka. Taková otázka, to je taková super otázka, že to nevím, nevím, to záleží, jo. Třeba na tom motoru, toho zadělá, nevím, půl roku, no, jako aktivně, že prostě neudělá nic moc dalšího. Ale tak to je, to je protože, že se to udělá a pak se to začne používat a pak se to ladí a tak dále. Ladí a jedno z druhý. Ale tak, jako možná tak jako nějakých 70-75% asi ta čistá hra zbyt, jak ty nástroje. Asi jo. Ale jako celkově asi jo, no, a hlavně ta hra, protože tam prostě, že máte všechno gumičko, prostě to synchronizace a to jde, to všechno je strašně, strašně záležitého času a ty nástroje jsou už taková ta třešnička, to je takové to, jakože jenom ať to už jakože pěkně se to dá všechno ladit. No. Ale tak jako záleží ještě, že nejde jenom ten nástroj, třeba PC-čka nebo něco, tak stejně se na tom potřebuje to udělat kolem to nějakých pomocných nástrojů, jakože pomocných toolů, no, to vykreslování, třeba tam ty prostory, že prostě po čem se nachodí, po čem ne, tak to taky, že si musíme udělat prostě sami, no, jak se to má vykreslování, tyhle ty věci, to znamená, no. No, dobře, jasně. To si stačí takhle. Zvažovali jste, že ten pohled je třeba Unity, to jsou část Unity, anebo to vykázalo, že jste měli kolegy, který nechtěli služit. Ale jako spíš jako pro vůbec, jako samozřejmě designéři by mohli celý ten projekt, ale vzhledem k tomu, že ten projekt má jako 100 giga a při každé aktualizaci by tam museli prostě stavit nové textury jednou s druhým, tak jako je lepší to dělat přes ty buildy jako před něco menšího. A spíš jako dalo by se to celé Unity, no, ale tak ty WinForms přece jenom jakože mají taky nějaký jako plus, jako taková desktopová aplikace, jakože není špatná, mají tam si nějaké takové ty základní věci, tak jako dělá se tam rychle, no. Tak jako prostě to alpíčko měli ty taky nenabízí veškeré ty funkce, jako, které má mohlo a tak. No, že má omezenou nějakou paletu těch... Přece jenom jako Unity je jakoby herní engine, jo, takže na tom aplikaci jako dá se to, no. Ale jako... Nemyslel jsem aplikaci jako Unity, ale myslel jsem jako rozšíření třeba rychle. Tak jako tak se samé rozšíření jako v Unity máme, jako pro nás se tam prostě používáme, jako bez toho by se tam jako moc nedalo dělat, jako tam má prostě různé ty ladící nástroje a tak. Jako to se hodně rozšířil, no, ale zrovna ten obotor to bylo lepší. Jo, takže jako, to jako, že nemá žádné ladění Unity, to jako my to máme těch feature do rozdíš. Pro designéři to není potom. Ne, to je to. Ne, jakože jako dělají, ale fakt je to velký projekt a zase další nějaký. No, je taky třeba i, že to taky, moc se to nezdá, ale ty software velmi vlezou docela dlouho peněz. Jo, tím, že už se to překročí do nějakou tu, nějaký ten počet, nebo ne, pro to jsou, ale no, prostě tam nějaký obrát prostě Unity. Tak prostě musíme, nemůžeme používat tu free licenci od Unity, musíme si platit za každého prostě člověka, co používá Unity. Další věc, to streamování, co používáme, tak ty si taky účtují za každou stanici, kdo to používá. To znamená, kdybychom chtěli dát designerovi, aby se tam používal Unity na psaní konverzací, tady nás prostě třeba 30 tisíc. Lepší je nějaký tady exáč, tady máš build a dělit tam to celý. No, nalezali jste na nějaké limity, co se týče Unity, připomínám, že na začátku půjčí šárku, takže to taky ty vždycky písal asi, jako obecně v každém prostě si měl vždycky člověk narazí na nějaký limit. Takže taky je to prostě software, jak tady někdo dělá. To znamená, když máte tady třeba přechod z jedné verze na druhou, tak něco vám funguje, teď přejdete, protože vám nefungovalo něco jiného. V té další verzi to spadlo, přejdete a rozbije se vám druhá aplikace. Ale to znamená, že tam se vám optimistická ale tak jako my jsme spokojeni po Unity, jo? A jako, prostě... jako u nás tady fakt nevětší to, co si C-Sharp, jako jo? To je prostě takový ten, že jako u nás to v tom dobře dělá. A to je jako všechno. Jako, my jsme tam jako spokojeni. Začali a jako zase převádět celý ten projekt prostě do toho, to je už je, teďka už je pozdě. Takže jako maximálně náš projekt a jako C-Sharp. Nevětší asi pro vám, který teďka třeba z Unity malé, to je třeba nějaké to světlo, třeba nemají žádné nějaké detailové, asi nevím, jestli takhle, co třeba nabízí CryEngine nebo Unreal, to je asi taková větší ilustrace, která vás to zvedzí a tak ale se tak. Každý na ten soft na tom nějak pracuje, takže to je... To znamená, že jste z 2018, 2019 jste zajímali? Ne, to je tím, že prostě problém je, že když oni aktualizují nějakou verzi nebo něco, tak Windows třeba změní nějaké šifry nebo něco takového. A tím v podstatě nepoužíváme žádný jako šifr, který je na té
ať už v nějaké minimální podobě je to prostě upravenější věc. Takže robuji to, že třeba máme napojené to streamování, nebo tam prostě přidáme nějaké dynamické prvky v různých knihovem. A když oni tam prostě něco změní, nějaký na situaci model, tak nikomu se všechny všechny předělat. Prostě už by to bylo... Už tak, že jsme přišli zpět k na 17, protože ta 17 na 18, i tak, jakože to bylo jako zadrbaný fakt 2 měsíce. Další ještě věc je to, že ta 2.19, nebo ten model, co dělají, takže oni za rok vydají jakoby tři verze, 2.18.1, 2.18.2, 2.18.3 a potom na konci udělají čtyřkovou verzi, která prostě kterou průběžně aktualizují další tři roky. No. Ale oni vždycky jakoby něco změní v rámci toho verzi kroku, to znamená, kdybychom mi teďka tu hru upravili na 2.19 jedničku, tak oni už to třeba nebudou dva roky dál aktualizaci. Kdybychom museli přijít na 2.19 verzi 4, která se může prostě překupovat do třetí nějakých věcí, to prostě na takové fázi, že na to nemáme čas. Čekáme, až to je všechno tak, že nějakým způsobem už hotové a potom jako se k tomu nějak jako dostane. Že oni vždycky něco zvolí zpátky. A potom by si to hlavně na to fungovalo tak, jak potřebuje. Ještě někdo. Ještě jedno poslední. Co se týče Mulka, měl jste na začátku, jak jste to přidával. Přidával jsem. Zajímalo by mě, jestli nám to udělal uznatelný tip, co se týče. Nebo takhle, my jsme přidávali v průběhu vývoje, ale jako by ne v průběhu toho, co to bylo na Steamu. Takže jste začínal myslím dělat. Ano, jo, ale prostě ten... Já říkám, jak tam ten screen byl fakt 3 roky zpátky, jak prostě jsme začínali, jako, aha, máme tady připojení, tak jdeme si zahrát, jo. Jako bylo to jako sradně, no. Asi nehrát tam. Ale fakt jako začali jsme v tom ideál accessu v tom, jako s tím koopem. Takže jsme neměli bez koopu a pak s koopem. Zase, jak mám chtěla ten mutr, jak už v takové pokročené fázi je zase prostě jako prvá. Jako kdyby tomu prostě teďka to začínali znovu, tak to bych takhle děláme úplně jinak. Jo, ale je to taky spojeno s tím, že prostě na tom je strašně málo času na to, na tu implementaci toho multiplayeru. No, prostě v mé oči bylo, kdyby to něco deterministicky nebo něco, a co třeba znamená překopat se fyziku, překopat se navigační systémy, no všechny prostě systémy, které už Unity má nativně, a prostě na to nebyl čas, aby jsme si tohle udělali sami. Takže jsme potřeba využít to, co v Unity už bylo, ale nějak prostě na to ten multiplayer. Dalo se sem teďka v těch novějších verzích, asi zhruba to panuje za dva roky, že už prostě tyhle ty základní systémy už budou mít deterministicky udělané, takže to bychom třeba využili, kdybychom to dělali znovu. Ale tak, prostě na to, jaké jsme měli podmínky, jsme to myslím, že zvládli. Ten multiplayer. Třeba na to. Takže já bych klukům teda poděkoval, že přišli. Čtejme.